Dobrý den, začíná Třebíčský magazín. Pravidelný pořad, který přináší souhrn dění v Třebíči. A také v dnešním díle se zaměříme na zajímavosti a informace z města a také na události, které byste neměli přehlédnout. Pohodlně se usaďte, právě začínáme první reportáží. Třebíč je v této neklidné době ve spojení se svým partnerským městem Rachiv, které leží v Zakarpatí. Město je v klidové oblasti, kde byl zřízen utečenecký tábor pro lidi prchající před válkou i pro raněné vojáky. V pondělí 7. března tam odjel kamion s humanitární pomocí z Třebíče. Byl plný materiálové pomoci, která čítala především potraviny, léky, oblečení, hygienické potřeby a další záležitosti. Za to jsme moc rádi a chtěl bych poděkovat všem našim občanům, že se do toho zapojili. Krom toho samozřejmě se snažíme pomáhat i těm uprchlickým rodinám. V současné době už jsme zprostředkovali 73 ubytování a pokračujeme v tom i nadále. Město má připravené i některé svoje vlastní bytové jednotky, protože dá se očekávat, že ta uprchlická vlna teprve přijde ještě v masivnějším měřítku. Naše školy, ať už základní školy či mateřské školy, už aktuálně ve svých řadách přivítali několik ukrajinských dětí, takže toto funguje. Naši obvodní lékaři, někteří se nabídli, že jsou schopni zdarma udělat to základní ošetření a vyšetření pro uprchlíky. Zkrátka pomáháme na všech frontách a patří obrovské poděkování všem obyvatelům města, že k tomu takto přistupují. Lidem, kteří prchli z Ukrajiny před válkou, se bude město snažit pomoci najít pracovní uplatnění. Jsme ve spojení s okresní hospodářskou komorou, která nám vygeneruje ta požadovaná místa, které firmy potřebují a my je budeme prostřednictvím našeho webu Volná místa nebo prostřednictvím našeho incomingového týmu nabízet právě těm ukrajinským rodinám, které tady budou a budou schopni pracovat tak, aby je mohli využít. Velká proměna Karlova náměstí v Třebíči spěje do závěrečné fáze. Obyvatelé města mohou nyní sledovat dláždění náměstí nebo vysazování zeleně. Ta nejzásadnější změna je podzemí, kde všechny přípojky, které tady byly, to znamená voda, kanál, elektrika, plyn, teplovod a další, už byly na hraně své životnosti, mnohdy i za hranou. A to byl jeden z důvodů, proč se do té rekonstrukce náměstí vůbec město pouštělo. A samozřejmě nezmění se jenom to, co je pod zemí, to, co není vidět, ale změní se i ten vzhled nad zemí. Dojde k novému vydláždění, jsou tady nové řady stromů, budou tady dva nové vodní prvky. A zkrátka chceme to náměstí zatraktivnit tak, aby se stalo centrem dění v Třebíči, aby znovu mělo svůj život, aby se tady pořádaly akce a lidi sem rádi chodili. Rozšíří se například chodníky na spodní i horní straně, to znamená, bude tam dostatečný prostor pro to, aby mohli jednotliví provozovatelé vytáhnout své předzahrádky, aby lidé mohli na tom náměstí fungovat a užívat si. Stejně tak dojde k výraznému sklidnění dopravy v západní části náměstí právě proto, aby se stala více pobytovou. Při plánování obnovy náměstí se počítalo také s dalším prvkem, který je uschován pod zemí, a to s rezervoáry vody. Jsou to nádrže, kde se bude akumulovat dešťová voda a ta voda potom bude připravena právě na zalévání zeleně, která na Karlově náměstí je. Dlouhodobá dopravní omezení, nepohodlí pro chodce i provozovatele obchodu v centru by už mělo po létě vystřídat kultivované prostranství, které bude město s památkami zapsanými v UNESCO reprezentovat. My plánujeme od 16. do 18. září slavnostní otevření náměstí. Bude to velká třídenní akce. Já bych tímto chtěl všechny obyvatele města i širokého okolí pozvat, abychom jim představili nový vzhled náměstí i se spoustou různých kulturních akcí a programů. Dění z Třebíče můžete sledovat v našem magazínu v souhrnném sestřihu a většinu reportáží pak najdete také samostatně v našem zpravodajství a na webových stránkách města Třebíče. Aktuální informace z Třebíče přináší také Facebook Třebíčské radnice. Pokud budete jeho fanoušky, dozvíte se vše z první ruky. Pojďme se podívat na další reportáž. Po zimě je i v Třebíči na silnicích a chodnících hodně inertního posypu, který je nutné uklidit. Blokové čištění města je v plném proudu.
To blokové čištění probíhá v těch jednotlivých dnech a obzvláště vyzýváme řidiče, aby odparkovali na ten konkrétní jeden den vozidlo právě z té ulice, kde to blokové čištění probíhá. V momentě, kdy tamto vozidlo zůstane, jsou tam dány pokuty, dochází k odtahu těch vozidel, pokud ten odtah je nedokončený, to znamená, ten řidič tam včas stačí přijít, je tam pokuta 1500 korun, v případě, že ten odtah je dokončený, to znamená, to vozidlo je odtaženo na předem určené místo, jsou to 3000 korun, pokud by to vozidlo mělo být poté vráceno zpátky, je to 5000 korun a pokud si to vozidlo ten dotyčný nevyzvedne, tak je tam i poplatek 200 korun za každý den, kdy tam to vozidlo zůstane. Ale myslím si, že tomuhle je možno předejít tím, že všichni ty informace mají. Potřebné termíny najdou řidiči na komunikačních kanálech města i přímo v ulicích, kde jsou dočasné dopravní značky. Včasným přeparkováním auta se lidé vyhnou další zbytečné komunikaci s městskou policií. Antonín Kalina, třebíčský rodák, v prostředí buchenwaldského koncentračního tábora dokázal téměř nemožné. Za druhé světové války před tím nejhorším uchránil téměř 1000 židovských dětí, a to jako vězeň tohoto tábora. V letošním roce jsme v únoru oslavili 120 let výročí narození třebíčského rodáka, hrdiny a zachránce 1000 židovských chlapců z koncentračního tábora Buchenwald, a my si připomínáme právě výročí jeho narození. Antonín Kalina zemřel v roce 1990 v Praze v 88 letech. O jeho hrdinství se dlouho nevědělo. On totiž svůj hrdinský čin tajil. Objevili ho v podstatě až dvě reportérky ze Spojených států, které si ho našli v roce 88 a vyspovídali ho na základě toho, že právě někteří ze zachráněných dětí o něm natočili film, a díky tomu se to začalo dávat postupně dohromady ten příběh. V roce 2012 Antonín Kalina posmrtně dostal ocenění Spravedlivý mezi národy a pak se to postupně rozjíždělo a my se snažíme právě tento odkaz uchovávat. Třebíčtí si připomněli tuto významnou osobnost také prostřednictvím filmu Děti Antonína Kaliny, který v roce 2017 natočil Stanislav Motl, autor stejnojmenné knihy. V Třebíči tento týden zahájili opravy povrchů několika ulic. Na ulici Demlova už stroje provádějí frézování povrchu vozovky. 12.13. sobota neděle bude položen komplet nový povrch a bude to jedna z ulic, kde dojde k opravě povrchu v Třebíči. Financuje to město Třebíč. V letošním roce jsme na to vynaložili téměř 11 milionů korun a kromě ulice Demlova ještě uvedeme do nového povrchu ulice Březinová, Kosmáková, potom ulice Benešová, Augustina Kratochvílá a několik dalších. Řidiče a obyvatele by práce při opravách měli omezit co nejméně. Máme to všechno nachystáno, takže v době, kdy dojde k frézování toho povrchu, té obrusné vrstvy, tak to bude za provozu, to znamená, bude to dál přístupné. Pouze v době, kdy se bude pokládat asfalt, a na každé ulici by to mělo být vždycky v sobotu a v neděli, dojde k uzavírce té komunikace, tak aby ten asfalt mohl být položen. Takové bylo dnešní vydání třebíčského magazínu. Těšíme se na vás opět za týden v pravidelném čase, a to v premiéře ve čtvrtek od 18 hodin. Mějte se hezky a na viděnou.